Co bys vzkázal kapelám a fanouškům? Kapelám a fanouškům dneska na Magma Festu bych vzkázal hlavně, že jim hrozně děkuju za tím nejlepší ročník tohle festivalu, protože se to neskutečně povedlo. A takže díky. To je jediný asi, co bych jim všem vzkázal. Za super koncerty a fanouškům za super atmosféru. Co bys vzkázal Radkovi a fanouškům? Já bych vzkázal Radkovi, jo. Ať jeho festival samozřejmě se vždycky podaří, ať těch festivalů je ještě víc, Magma Festu, protože za prvý jsou dobrý, za druhý jsou tam dobrý kapely, Rádia to dobře dělá. Takže samozřejmě všechno je lepší, jo, pro ten festival. Rádio. Jo, a ještě fanoušku, jasně. A hlavně, jo, fanoušku bych chtěl zkázat, ať na to přijdou, protože to je dobrý, jo. Vždycky ty kapely, které tam Rádia udělá na Magma Festu, prostě mají hlavu a patu a vždycky jsou tam tak, který mají být, jo. To znamená, že doražte a super. Dělám ti to správně. Prosím ti, vypadá to dobře. Jo. No tak otázka je, kterýmu Radkovi myslíš, já jich znám docela dost, jestli myslíš Radka Sladkýho, takže mu přeju, aby mu to vydrželo, protože dělat dneska festival je docela za trest. Je s tím práce jak na kostele a popravdě řečeno je to hrozně nevděčná role. A fanouškům bych chtěl vzkázat hlavně, že je skvělý, že na festiáky chodějí, protože je to pořád lepší, než sedět doma, upít teplý pivo z nějaký umělohmotný lahve z obchoďáku, koukat jenom na nějaký přiblblý seriál a plešatět, tlousnout. Já si myslím, že snad život je o tom, aby se trochu bavili, aby někam taky vyrazili. Takže jsou skvělí, že přišli a doufám, že budou chodit příště. Radkovi a fanoušku. Radko bych vzkázal, aby měl dost sil ten festival udržet ještě několik let, protože je to naprosto úžasný a skvělý, takže mu přeju hodně zdraví a pevné nervy a fanoušky miluju. Magma Festy jsou úžasný oba dva, takže doufám, že to vydrží ještě několik let, takže všechny zdraví. Moc děkujem. Díky za podporu, bylo to naprosto skvělý. Děkujem. Ahoj. Co bys vzkázal Radkovi a fanoušku? Hele, vzkázal bych Radkovi, aby měl pevný nervy, protože pořádat takovouhle akci není žádná sranda. Já mu hodně v tom fandím, všem pořadatelům fandím. A fanouškům vzkazu, choďte na muziku, protože když muzika umře, jak je všecko hotový. A my se na vás moc těšíme za Dimitry, čau. We'll be right back.
Radkovi a fanouškům? No, Radkovi bych vzkázal, ať tenhle ten perfektní festiák dělá dál, protože to dělá velmi dobře a ať mu to vychází vždycky. No a fanouškům ať choděj, ať se bavěj, stejně jako dneska. Je to super.